Poslední díl našich svatých pohotí byl takové povídání. Furt jsme s dětkem byli na chcipaní, na střídačku. Pak jsme furt chodili k různým doktorům. A tak zkrátka nebyl čas. Nejblbější na tím je to, že my vlastně v Jeruzalému bydlíme. Takže pro nás pohoť nemá jakou kdyby význam. No, protože prostě je hanácké Jeruzalém. Já osobně s rodákem židovské uliček, takže já to mám u nás takzvaně v paži. Takže konečně jsme se s dětkem dokopali dodělat poslední díl a ukázat vám pohotní dům. Konečně jsme se dostali k poslední etapě našich svatých pohotí. Blížíme se k cíli. Naštěstí, teď se nacházíme v Jeruzalému, vidíte ty uličky, ale bohužel moderní doba si vyžaduje své hradby, vězení pro Mahometány tam vzadu. A tak. A teď je dědek papeženec, se nemůže dočkat, až se, on se asi modlí. Takže se dívejte, teďka prondeme ze starého židovského města. Do téměř moderní doby. Jdeme, dětku, pojď. Ukaž divákům, jak skvěle kráčíš. Ten park byl pokropen mahometánskou krví při bojích o Jeruzalém, takže proto je takové pěkné. Křížové výpravy. Tak. A vidíte, turisti. Tady, no tak prochází, dětku, pojďme tady, tak, tady ještě ten, dětku, pojď zapózovat u bludného balvanu, ať seš tam pěkné, vidíte, co my všechno v tím Jeruzalému máme, tak, je to tam někde napsaný, bude z Fínska nebo ze Švédska, tak, já ho zvedat opravdu nebudu. A teď vám... Ledové zotlačení. My tlačíme vany do pohotního domu, které se nachází tam tím směrem. A tam ukončíme pohoť. A už se nacházíme u pohotního domu. Síla našich svatých výprav. Ano. Dětku, seš rád, že to máš za sebou? Já on už se modlí, to je papeženec. Tak. Já jsem komunista. Lenin s tebou. Takže tady, temu říkáme baratelské klub. Většinou tady za tím oknem napravo. Když se nám zadaří, tam se dáváme. A je to takzvaný dědecký kotek. A teď vám to... Dědecké. Mahometán. Nás nějaký splašený velblody tady projel. Až mu turban kurva mával na hlavě. A ještě poslední věc, co vám prozradím. My vlastně nemáme s pohotou do Jeruzaléma nic společného, protože my v ním bydlíme. My bydlíme v takzvaném hanáckém Jeruzalému. Tudíž je to pro nás jenom otázka. Jako doma. Jako doma. Dojít do pohotního domu. Tak. A dědek se oddává zasloužené odměně. Vyprahlé, protože je ten katolík, tak může chlastat. To je výhoda. Mahometán by tady cucal čaj. A já jsem komunista, já si dávám taky pivínko. Závidí. Takže máme pohotě za sebou. Dětku vzhůru do bezvědomí.